Zdravím tady den a vítám vás u ukázky ze hry Final Fantasy 9, na kterou jsem se chystala poměrně dlouho, ale konečně u toho sedím, natáčím a navíc mám v plánu to zapojit do adherního kalendáře, což znamená, že teďka někdy, jestli to vidíte, tak je prosinec, probíhá adherní kalendář, pravděpodobně jsem to někde zmínila, jak to všechno probíhá, takže víte, že máte v rámci tady toho videa hledat jedno klíčové slovo, tajné slovo, nevím, jak to ještě označím, protože tohle je první video, který v tom projektu, řekněme projektu v fotovkách točím. Každopádně začínáme novou hru. Vy dávejte pozor a najděte tam skryté slovo, pokud se teda chcete zasoutěžit, zapojit do soutěže. A my se do toho pustíme. Je to trošku ořezaný, no. Je to z PS1 remaster hry Final Fantasy 9. Jedna z mých fakt jako těch oblíbenějších Final Fantasy. Ne všichni ji přišli na chuť. Může za to asi hlavně hrdina, protože pokud si vzpomenu, co jako lidi vytýkají téhle hře, tak je to Zidane s ocasem. Ale já ho mám ráda. Má to výborný písničky, super příběh a bylo to pohádkový, což mě hodně bavilo na téhle hře. Nebudu dělat celý let's play, prozatím. Udělám ukázku, tohle to byla vzpomínka, nebo vlastně jako momentálně sen. Garnet, princezny Garnet, která se tady mne oči. Ježiš, já se spomínám, to byla nádherná grafika. Uvědomujete si, že to je opravdu docela podobně na tom PlayStationu, PSX-ku, původním PlayStationu. To je vlastně poslední Final Fantasy, které vyšlo na PlayStation 1. A bylo úžasný, právě úplně vrchol grafiky, vrchol těch filmečků, to vlastně, nic lepšího v té době nebylo. Teď samozřejmě je to mnohonásobně překonaný, ale v té době to bylo prostě wow, hlavně jako takový krásný začátek, že jo, záběr na loď, která míří na Alexandrii. Měla jsem to ráda, bylo to fajn a hudba byla pěkně. No, ale teda Let's Play série zatím ne, jenom ukázka, ze který možná jednou časem budu navazovat a pokročím a udělám Let's Play, ale nejdřív musím vidět desítku. To je jako bez debat. Tak, a jsme u toho. Jsem se dala, kolik toho stihnu odehrát, protože ono to má pomalinký rozjezd, jako skoro každý fajnko. Jinak tuhle hru mám samozřejmě dokladnou. Takže tam nedojde k žádnému překvapení, leda, že bych si něco třeba blbě tenkrát přeložila, nebo tak. Sure is dark, to si pamatuju. OK, základní ovládání. Ježišmarja. Escape, perspective, auto. Jo, tam je auto battle. Tak snad si to zapamatuju, jdem. No, já si pamatuju, že jsem obcházela vždycky úplně komplet všechno a hledala, jestli tam náhodou nejsou vykřičníky, který by značil, že tam je, já nevím, nějaký potion. Jdeme to rozsvítit, nějaký potion, nějaký peníze nebo něco ukrytýho. Oh, hezký, můžu to přejmenovat? Což dělat samozřejmě nebudu. Jsem údajně rasa člověka, ale mám ocas, což je docela zvláštní. Muž 16 lety, takže mladík takovej a pravák. To jsem ani neviděla, že tam je takový popis, jako že jsou praváci, leváci. Každopádně nechávám... Ne, to jsem to chtěla potvrdit a vydala jsem si toho Gčko. Confirm, šup. Jsem to Zidane. Kdo tam je? To jsem já Zidane. No tak jasně. To jsou mý partiáci. Partners in crime. Hej Zidane. Tak scháníme šéfa. Ten už je tady. A takhle nevypadá můj šéf, to je jenom maska. Ale jdeme si natrénovat boj, který je Active Time Battle. To jsem nevím, jestli ukazovala nějaký Final Cost s tím typem soubojů. Každopádně je to můj poměrně oblíbený způsob boje, protože tam vlastně jakoby čekáte, až se vám nabije linka časová a v momentě, kdy se nabije, tak máte šanci útočit, že jo. Nebo cokoliv jiného, můžete dělat magii, můžete používat skilly, použít předměty, koukám, že se tam můžete bránit ještě a změnit se. To je asi ale změnit jakoby, přední a zadní linie, se spíš myslím, než že byste si mohli měla postavit, to tam taky tenkrát ještě nebylo. Jo, ovládáte samozřejmě každou postavou.
trojúhelníkem, když jsou všichni nabitý, tak je můžete přihazovat, protože vlastně někdy hodí, že spíš jakoby někoho vyléčíte a počkejte, jak se je stílovat. Musíme stílovat, takže z toho brys, to znamená, že už je všechno, když už máme. Já myslím, že se dá ukrásit nám jednou něco od někoho, ale uvidíme. Jo, kone stíl ani tak dobrý, takže dáme, který nechceme. Dáme atak, Zidane útočí. Ona taky útočí. Vždycky je vhodný téhle hry nejdřív okrást nepřítele a pak až ho zabít, protože vždycky, hlavně z bossu, z nich padá nějaká lepší věc, která vám pomůže. Co se mi strašně líbilo na Final Fantasy 9, to se asi doufám k tomu dostaneme. Krom toho, že jako tady ten styl boje mi opravdu vyhovuje, že se čeká, jsou to, je to ne vyloženě natahy, že by jsme se museli všichni prostřídat, ale je to active time battle, takže prostě čím rychleji potom reagujete, tím je to pro vás lepší. Ale myslím, že se tam dá i nastavit, že vlastně se to zasekne ta časomíra, když se vybírá nějaký povel. Tady jsme jako si vyzkoušeli ten základní souboj, má ty růžové vlasy. A strašně nás to zmohlo, přitom nás to vůbec nezmohlo, ale tak víte, jak v rámci scénáře. Máme meeting zlodějíckovský, máme plán, o kterém se hnedka rozvíte. Tak, tady je plán. My jsme skupina Tantalus, jo? A jsme jakože zlodějíčci. Jedeme do Alexandrie, do království Alexandrie, a tohle je naše mise. Naše mise je unést v následnici trůnu princeznu Garnet. Jo. Asi na teďka vysvětlíme, to vezme od teďka, to jako převezme, vysvětlování plánu. Naše loď, kterou teďka se plavíme, když je jakoby loď vzducholoď, jo, tak přistane v Alexandrii pod záminkou, že budeme mít představení. Představení hry Chci být tvůj kanárek. Nejpopulárnější hra v Alexandrii. Se tam bude kolem toho furt točit ještě kolem I want to be a canary. A ještě nějaké další hry tam jsou. Tak. Markus bude hrát hlavní roli. To je on, krasavec Markus. A já, Zidane a Blank, což je ten s tou páskou přes půlku obličeje v podstatě, tak my jsme únosci. Blank, ten jakoby odpoutá pozornost publika s nějakýma broukama, odlopama. A potom bude na řadě Zidane. A tady musím odpovědět správně. V tuhle chvíli unesu princeznu Garnet, ne Prah, ne Prahnej, je královna. Babylicious beauty. Babylicious, to se úplně nedá přeložit, prostě jako má to být beautylicious. Takže v podstatě teď jsme si ujistili, že Zidane tuší, co má dělat, a to, že unese Garnet. Bibik! No to není zase tak pomalý ten rozjezd, možná by to vždycky trvalo jenom dlouho předtím. Já jsem se slovníkem se tam přikládala. To byla úplně úžasná scéna. A v tuhle chvíli mi ta hra dostala. Alexandrie, ty lidi pracují, opravdu střechy. Já dám ještě druhý kouško. Já si říkala, že bych to vyfotila, já to vlastně můžu vyfotit. To je Final Fantasy 9 na P4, takže můžu i screenshotovat, což je úžasný. Pusme se do toho. Hironobu Sakaguchi. Tak. Úplně ten nejzákladnější úvod mám za sebou. I když jsme z toho ještě samozřejmě moc nepochopili. Teďka budeme hrát za Vivíka. Což je úplně nejrozkošnější postava. A v podstatě možná i vyhrává často nejoblíbenější postavu celé série Final Fantasy. Což není divu, protože je fakt úplně rozkošný. Někdo do něj vrazil, holčička mu pomáhá, dá mu lístek, protože
On se chystá na to představení, Vivík. Tak, já myslím, že... Au, do mě vrazila tady ten... Radky, krysí děcko. Tady docela trzí. A navíc mi... Co asi provedlo. Jinak já jsem... Víte, co jsem dělala? To jsem dělala vždycky. Jo, že jsem to všechno vždycky obešla. Vrátila jsem se o mapu dál. Teď bych to asi úplně dělat neměla. V podstatě se tam budu moci vrátit kdykoliv později. Nebo kdykoliv. Budu se tam moci vrátit později. Ale... Vždycky mi... Nejlepší tady ten rybák. Mně se líbí, jak je to strašně z fantazie světa. Ono to nebylo úplně ve zvyku. A hlavně to přišlo po sedmičce a osmičce, které byly takový jako spíš... v budoucnosti je fakt jako reální a tady to zase byl návrat do šílených věcí, ale ptačí dáma, tady to nevím, jestli to je křeček nebo kdo to má být a tamhle ryba s fajfkou, jo, takže to se taky podle mě hodně lidem nelíbilo. Vždycky mě fascinovalo, jak alexandrejští vojáci, což jsou teda vojákyně, oni jsou pod Beatrice a jsou to prostě ženský, tak jsou tak spoře oděný. Já, zombie karta. To je... na hraní her. Co to je? Tak, jsem z toho zmatená, tam něco mi to ukazuje, jako... Co to je? Jako, že bych si mohla hrát karty asi? To je nějaký nový upozornění, takový si nevybavuju, že by tam někdy bylo takový jako vykřičník s tou modrou kartou. Ale předpokládám, že to je, že se třeba můžem zahrát karty, ale já nemám úplně karty, takže... To dělat nebudu. S kýmkoliv si můžu promluvit, tak je tam ten vykřičník. A sahagin. Já jsem našla spoustu karet. To je vtipný. A vždycky jsem prostě obešla celou tu mapu. A čekala jsem takových karet. A mačkala jsem, jako jestli tam vyskočí na mě vykřičník. Abych se sbírala prostě poušny dopředu, karty dopředu. Což bych teďka neměla dělat, jinak se tady toho... Tady ty ukázky nikdy jakoby nezakončíme. No nic, běžím na vystoupení, na představení teda. Teda běžím. Sunu se. Evidentně mám... Ne, jo, to byl asi jenom ten ryba. Evidentně mám spoustu času, nikam nespěchám. Wow, nobles. Všichni prostě, co tady něco znamená, co mají prachy. Fakt je to asi na karty, no. Ale karty se budu dělat kostičkou, ale... Jo, dokud nemám pět, tak se stejně nemůžu ty karty zahrát, takže... Asi tak, ostrouhá, Vivík. Stejně už si nepamatuju moc pravidla, takže je dobře možná, že to není. Tak, z trena dokonce zavítali. Šlachta. Tučňák, nebo kdo to je. Jak se tam prostě kombinujou. Proto není ten Zidane tak jako výrazný a že si lidi na něj neukazují, že má moc z probožího, protože tam jsou rybí lidi, ptačí lidi a tak. 33 penízek. Přesně proto jsem vždycky všechno hledával, bacha. Žež tady toho nesnáším, si budu běhat, ne? Závody. Jo. Ok, koktejl tady podávají, jdu dál. Nemusím to vyloženě všechno opravdu teďka projít, i když bych strašně ráda. Jo. Co pak tady máme? Prodávají tady, jo, tohle je obchod. Základní věci, co jsou v každém finalku. Poušny, Phoenix Downy, antinoty, eyedropy. To ještě zatím nepotřebuju vůbec prozovat. Ej, nechci, já jsem jenom tak jako... A? Co tady máš, krám? 38. Kdybych chtěla to utratit, to, co jsem našla v tomhle krámě, tak bych mohla. Ovšem, samozřejmě já šetřím, já jsem škrt. Tak, co tady máme dál? Další celý náměstí na prozkoumání. Tady vždycky nobláci, všichni by si zahráli, ale nemám ještě dost karet. Slyšela jsem, že promluvit, ale jako... Samozřejmě to je takový chit-chat, který není úplně podstatný, jo, což je vám asi jasný. Dětská. Já musím jít do středu, co je k těm tiketům. Ale ještě předtím, tady projdu tady ty baráky, to jsou baráky s různým
zbožím, zbraně. Nechci s tebou hrát, tady ten syntézuje, ale teďka to ještě nemá otevřený. Tam se mi totiž strašně líbil systém učení nových schopností, ke kterým se doufám dostaneme, pokud tady nebudu se všima mluvit. A proto mi to trvalo tak strašně dlouho vždycky a říkala jsem si, že je pomalý rozjezd. A on přitom není, ej no tak. Přitom to není zase tak hrozný, jenom se s tím docela seru. Zbraně, oni mi ještě nic nechtějí prodat, protože jsem samozřejmě na začátku a ještě mám dělat jiné věci, než tady nahánět zbraně. Nechtějí mi to ani vysvětlovat, co. Jako tam bych mohla, ale samozřejmě mě stráže nepustí dál. Za kolem se našla Phoenix Pinion, to je... Tyjo, to už ani nevím, co je. Skákání přes švihadlo! Tohle se bude moje noční můra. To je myslím noční můra všech, co se snaží o trofej platinu. Jo, nejsou žádný volný pokoje. Naštvaný zákazník. Měl rezervaci. Jeez. Čau, pane Rybo. To jsem už pochopil. Oh. Ta hrošice mě vždycky vyděsila. Strašně mě děsila, když jsem byla... No jako strašně, jako ne, že bych se jí bála a strašila mě ve spaní, ale fakt vypadá hrozně, koukejte na to. Nikam mě nepustí, vyhálí mě a je úplně scary creepy. Počkej, počkej, já tě chci předběhnout. Teď, co jsem tady? Dobrý, jdeme pryč. Tohle je totiž hospoda a dneska se v ní nevyspím, ale normálně bych tam mohla zalíst a vyspat se do konce života. Ne, okej. Okay. Skákání přes švihadlo. Kolikrát se to musí udělat? Tisíckrát? A ono se to zrychluje? A musí to dělat správně? Na čas? Skáčeme. Tam je... Nevím, kde to mám máčka to přímě, jestli jako když to mám nad hlavou. Jo, chci to zkusit, dej mi to. Ne. Nebudem to vůbec dělat teďka. Nebudu se rozčilovat. Víte co? Já jdu tam, kam mám, což znamená do obchodu s lístkama, co jsem tu odmáčkala. Jo, přijdu dovnitř, dobrý kanál. Tak. Můžu se zeptat na Alexandry, což samozřejmě mi poví o tom, že tady vládne brahne. A že má krásnou dceru, princeznu Garnet, takový jako základní informace se dozvíte. A dneska je 16. Co dneska dávají, jako bys to nevěděl. Kdy ukážu lístek. No a něco na něm divného. Další fejkový lístek. Chudák vyvík. Co mi dal? Vyvíral nějaký karty, abych si mohla teďka zahrát karty, evidentně. Musím promluvit s Elevate Jackem, který je tady v Elevate. Takže já jsem smutný vyvík, jelikož jsem se těšil na představení, ale můj lístek byl padělek. Jo, tady jsem schodila. Že se vybíjí zlost na chudákovi malým klukovi. Tohle je pes nebo to je síl? Jdem dál. Ty s metkou. Hej, ty kreveto, ty jo. Tak, řekněme, že to je rovnou fake, no. Krysy děcko říká, a to je vtipný, že v podstatě ano, hrála jsem tu hru, ale asi mi spousta věcí unikla. Tak jako to děcko říká, že když se stane
stanoví Vík jeho otrokem, tak ho vezme na tu hru. Okej. Okay. Awesome! Tady máš první úkol. Že tam, mám tady stát a hlídat, jestli někdo nejde. Jo, je tam čisto. A co on jde dělat? Oh, krade žebřík. A teďka jde Elevate Jack, toho myslím, že potřebuje na ty karty. Tak. Jde mě naučit, jak hrát karty. Aspoň si to tak jako ukážeme. A potom to je, i když teda karty jako minihra nejsou tak dobrý, jako byly v osmičce, ale furt to docela ujde. Není to nejlepší minihra, která je ve Final Fantasy 9, to musím říct. Takže jdeme se naučit základy. Pět karet na hraní, jasně. Křížkem někoho oslovím k hraní. Tak, je to na tahy. 4x4 karty a... Sometimes your opponent's card flips. Jsou tam žlutý šipky, které jakoby jsou na rozích a díky tomu jakoby se otáčí karty. A když tam je prázdno v tom rohu protivníka, tak se to otočí automaticky a potom když ne, tak se tam bojuje. Jo. Dobrý, v pořádku. Se tam stanou nějaký bitky. Nějaký komba budeme moc používat. Tak, jdem na to. Jo, když prohráš bitvu, tak všichni, co prostě navazujou, tak se otočí taky společně s tou kartou, což je docela problém, ale funguje to i naopak. Perfekt je, že otočí všechny, to je jasný. Tak a... Collector's level. Sbíráte karty, to je jako prima. Máte tam spoustu postranních blbostí, nebo postranních miniher. Některé jsou blbosti, jako třeba skákání přes švihadlo, teda aspoň dle mého názoru. A potom tam jsou třeba ty karty, ty jsou fajn. Nebo právě čokobí minihra, která je perfektní, nejlepší čokobí minihra. Jedna z nejlepších miniher vůbec jako je Final Cut, zase mi přijde. Tak. Tak, jdeme zkusit hru. Všechno mi to řádně vysvětlil. I mogul! Jdeme si brát, tady to vidíte celá, tady tam bříška je tolik množství karety ve hře. A já mám teďka tyhle. A tam dokonce ty karty ani nejsou jakože daný, že všechny sahaginové, co dostanou, tak budou vypadat takhle. Ale teď se musím vybrat. Potřebuju karty, kde je co nejvíc šipek, bych řekla. A taky samozřejmě co nejvíc síly. Potřebuju. Musí se tohle. Goblin má hodně šipek, že mají nula síly, jo. A je to všechno, to je fyzický. Ono to potom nějaký nějak rozlišilo. To jsou nějaké pokročilé pravidla, které už si nepamatuju. A teď nám je určitě vysvětlovat nebudou. Takže Sahagina se beru, ten má hodně šipek, zatím to budu hrát na šipky. Hele, tady ten má už jedničku, ten zombík. Saha, tady ten je Lizardman. 3, 1, 1, tak to je jasný. Tak. Už mám raz, 2, 3, 4, no, tak je, těch karet jako úplně moc nemám, no. Tak, takhle to udělám. Tohle je teda můj výběr karet. Tak. Tam mám, to schválně postavil jako úplně trapně, jo. V podstatě všechno, kdyby se mohlo bránit, tak dal do rohu, aby mi to jenom ukázal, jak to funguje, ale někdy je lepší nedávat ani jakoby možnosti, takže já tam strčím normálně třeba tuhle kartu. A vidíte, tady bojuje a takhle to převezme, takže ty komba nejsou úplně nejlepší. Respektive je na pozor nechávat si ty rohové
na straně, když vás můžou přebít, tak je to docela blbý. Tak, ale já můžu vlastně jít a zkusit tímhle způsobem porazit. Shit, ty mě porazil jak blázen. Zkusíme to takhle teda. No proto. Ale to není prča, nejakoby nejlepší způsob je hrát na jistotu, no ale... Dobrý, vyhrála jsem. Tak to bylo těsně. A nevím, jestli to pochopili, ono to i pro mě je docela těžké na pochopení. Magický jsou myslím, že silnější než fyzický, proto mě právě tenkrát dostal s tím, že asi... Tam se nějak rozhoduje ty útoky. Jedno je útok, jedno je obrana. Nevím, nějak to úplně tady nevysvětlili a už se to opravdu nepamatuju, ale bylo to zajímavé. A tady si teďka můžu vybrat kartu, jednu z těch, co on tady má. Asi si vezmu zombáka. To bylo hodně stará zombáka, Yetiho. To byla silná karta. První trofej! Myslím, že rozumím a pro dnešek to jako ukázka stačí. Jsem ráda, že jsem vyhrála. A příště, když budu hrát, tak to si vždycky budu dělat tak, že si budu ukládat. Protože když prohraju, tak samozřejmě on mě sebere kartu. Což by zamrzelo. Teď jsem trošku riskovala, tak jako bylo to relativně jedno, nemám zatím úplně extra dobré karty. A rozhodně teďka nebudu pokoušet své štěstí, že bych jako zkoušela hrát s někým jiným. S lidma se tady bavovat nebudu, jenom tady tak jako prolezu, jestli tady neobjevím nějaký nový kartičky, poušny, penízky, všechno se hodí. I když to potom na konci samozřejmě, nebo později, že toho bude mý člověk přehršel, ale tak do začátku je to fajn. Tak. Jdem dál. Jdu správně? Ne, asi jdu úplně blbě. To se vracím, já potřebuji zatím Red Kidem. Takže vracečka. On je totiž zvedl tady ty hospody zpátky, už se to vybavilo. Ej, nechtěně jsem, to bylo nechtěně, to jsem nechtěla. Jsem se na začátku hodně zdržovala vždycky. Tak. Tady dole ještě myslím, že nemůžu, tam je zavříno. Jo. Malý divadlo, který se teprve opravuje. Jo, tady je ten můj Raťouš. Tady mu dělám otroka. Já mám zdržovat. A když já tady... Jo, mám jít totiž na střechy, ze střech budeme pozorovat. Počkej, to jsem nechtěla, zalíst sem, ale ok. Budeme pozorovat totiž... tu hru ze střechy, když nemáme lístky. Sebrali jsme žebřík, vlezeme na střechy a... Ahoj, Ilio. Jak? Hello again. My jsme se už asi potkali, možná. Možná. Ne! Ich. Trošku je to takový kostrbatý, to ovládání. Jako můžu se podívat ještě sem. Na tady uzavřený. Jo. Tomíkovi utekla kočička, když ji uvidím, tak to nahlásím. Pojďme. Tady je tady děda. Sešel bych mohl hrát karty, ale proč bych to dělala? Ne teďka. Běžím tady do kostela. Jestli to tady je kostel, myslím si, že jo. Šplháme tady do věže. To nebezpečný je první. Prima. Se tady jenom seberu pár věcí, to se mi bude hodit nadcházející polích. Já vím, že to je zdlouhavý, ale... Pohni sil trochu. Jdu nahoru, šplhám. A spadla na mě mouka! Kupo, kávi!
tady jsem si, v podstatě v osmičce nebyly muglové. Nebo ne takhle vystavený. Tady hrály velkou roli a tady jsem si fakt zamilovala, no. Tak byl to můj první pořádná zkušenost s nima. Druhý otrok. U něj se budu ukládat a používat stany, abych doplnila zdraví. Každopádně bych se mohla uložit. Tady to ještě nefungovaly hry na autosave. Stratskin! To je cestující mok, který ho nacházíte ve všech městech, kam se kdy vydáte a dopisujete. Předáváte dopisy mu a on předává dopisy dál. I miss you, Cooper. A odchází. Taky s Stratskinem jsem snad nikdy neviděla, potom žádný finalku. Já už jdu. Jdu se uložit v prvé řadě. Ukládám se. I když blbost. Magnet, pošty jsou vlastně mezi obyčejnýma muglama. To jsem to pamatala. Pošta je mezi obyčejnýma muglama, že se jako mezi sebou předávají zprávy takový dodatečný, co se dějou v tom světě. Ale Stratskin, když ho potkáte, tak vám dává speciální odměny. Tak. Přesně tak, to je prostě muglí pošta. A vy budete prostředník. Jasně. You have no mail. Tak, chce, aby jsme doručili dopis Montemu. Jasnačka, ten ty používat nebudeme. Jdem dál. Jdem poslechnout mého pána, když už jsem otrok. Jsme už nahoře. Musíme sebou hodit, protože ta hra za chvilku začne. Jo, bojí se. Vík se bojí výšek, to je jak já. To už se podělala, kdybych tady měla chodit. A já vím, že tady musím zalézat do všech rohů, protože tam jsou různý taky odměny, no. Pojď. To tady nachystal už, krysařík. Asi to spadlo, no. To teda. A celé peníze k ptačím hnízdě. Nevím, se tady tak něco najdu nebo nenajdu. Poslední snad. Neznám už moje jméno. Já jsem Vivi, černý mák, chlapec, vypadá to, že mi je 9 a zase jsem pravák. A nebudu to určitě měnit, jako, kdyby měnil. A i když já si pamatuju, že jsem to měnila na začátku. Protože pro mě, já jsem tenkrát milovala Ryana Goslinga v té době, takže můj hlavní hrdina Zidane se jmenovala Ryan a pak jsem to pojmenovávala podle tyjo, nějakých lidí, co jsem znala. Nebo tak, no. Už nevím, jako další. Vím, že Zidane byl Ryan. A vím, že Steinera, nebo jak se jmenoval. Jsem pojmenovala Bajaja. Protože jsem to tenkrát viděla nějak pohádku a prostě mi připadala jako Bajaja. A bylo to hrozný. A už nevím, jak se jmenovala Vivi. Jak jsem pojmenovala... Ola, tady to nejde. Snažím se rozpomenout, ale ani za boha si nemůžu vzpomenout. Jdu blbě, ale to nevadí. Aha. Proč sem jdu? Protože tam budou nějaké věci na střechách. Já tady bude něco v hnízdečku, docela dost peněz. Já se snažím rozpomenout na jména další.
Freju jsem taky nějak přejmenovala. Já jsem potom ale měla problém, že jsem se nepamatovala. Vím, že něco... Ne, už prostě nevím. Už si to bohužel nepamatuju. Já tady mám další střechu, další ptačí hnízdo. To blbě. A pak se o tom právě lidi bavili. Třeba prostě tenhle a já jsem nevěděla, kdo je kdo, protože jsem si je prostě pomenovala jinak. Takže od té doby už prostě jako nikdy nic nepřemenovávám. Amaranta jsem taky měla nějaký divnýho, prostě nějaký jako rudovlast nebo nějaký rudovou, ježišmarja. To byl taky úplně debilní název. Ale že Paella byla, Ryan byl určitě. A možná, že Garnet byla jakože já, jakože Kate. Protože jsem vždycky dělala jakože já jsem Kate a Ryan jdu mi zabouchlej, to je jako. Teď mi to připomnělo, je na čase to tajný slovo, jelikož ještě nemám to zbytu složenou momentálně, tak to, je, to slovo bude prostě A, jo, z toho se to skládáte, takže tajný slovo A a můžeme pokračovat. Videosekvence na foukanci ze všech měst dorazily, ze všech měst okolí. A tohle to je krásná královna Brahne, vládkyně Alexandrie a její krásná dcera Garnet, která vypadá velmi smutně na svůj. A tohle to je Paella. Ono vypadá tak. Na to, že je 16, tak vypadá smutně. Takže Paella začíná představení. Už to začíná. My jsme se tam teda dostali přes střechy. A ten krysák nic nevstý. Měla krásnou šelenku nebo diadému, jak se tam říká. Nevím, že je ta Brahne, jak se to užívá, jak trsá, jak paří, tyjo. Ta umí žít. Tak. Uvádí představení hrdinka princezna Cornélie je odtržena od svého milence Markuse. A teď nevím, jestli mi to natáčím. No a stalo se něco, s čím jsem nepočítala, a to, že mi korupne Averka. Teď jsem s ní bojovala asi 10 minut, doufám, že to běží, nevím, kdy se to stoplo, kdy se to utlo, doufám, že jsem to zachytila poměrně včas, protože to začalo blikat, tak jsem si něčeho jakoby všimla, ale nevím. Nevím, jak dlouho to neběží a jestli to vůbec poběží a nebude to korupný a bude to možný spojit. Já doufám, že jo, protože jinak mi to úplně zatí celkově celý plány. Každopádně já teda pokračuju a budu doufat, že to poběží. Bože. Modlete se za mu Averku, nebo už půjde do křemíkového nebe a budu muset jenom streamovat. Teď to vůbec nebliká. Teď to vůbec nebliká. Podle mě to vůbec nenatáčí. Já dám pauzu a jdu se podívat, jestli se to natočilo nebo ne. Protože jestli se to nenatočilo, tak to nemá pro mě dál smysl. Tak jo, něco je natočený, ale ne všechno se zachránilo. Minimálně tady ten úvod, jak jsem se dostala do tohoto fajtu. Je to prostě divadelní hra. Jo, představte si něco jako Romeo a Julie. Já doufám, že aspoň trošičku ještě mi to bude fungovat a Verka už je fakt na cestě do křemíkového nebe, zdá se. Já se pokusím teda co nejrychleji a snad to půjde odehrát aspoň nějakou část. Tenhle ten neumí... Jo, já můžu totiž dělat SFX, což jsou jakože nějaký... Já jsem ho nechtěla zabít. Tak se defenduj teda. Taky defenduj. Ježmarja. Kde je Zidane? Defenduj se. Chci, aby kradl. Aha, no to nejde. Tak můžeme... jakože udělat nějaký divadelní kouzlo na média. Ale samozřejmě to vůbec neobírá, jo. Thank you.
Takže já polím. A nějak probíhají bitvy. Jako teď si neubližujeme, protože to je v rámci divadelního představení, jo? I když teda tohle to bolí, je samozřejmě. Abych tam mohla dělat jako nějaký ale to není na to asi není zvědavý. Tady ten dělá taky poli. Tady ta magie, tam v podstatě už potom vůbec není, jo. Já tady se omlouvám, trošku pokušilhávám po Averce, jestli jako točí, netočí. Ah, bože můj. Prosím, ať se to... A už to zkrátíme, protože tady jsme tady byli do rána. Takže ho umlátíme našimi útoky. Trošku jsem překvapená, že tam nemá možnost stílnout mu něco aspoň, no ale... Jako předvedeme se, jdeme porazit. On se s náma taky bere už na chvrdu, koukám. Tak, konec představení. Já bych se opravdu chtěla dostat do jedné pasáže. Už vím, že to je i tak strašně dlouhý. Bude to tam zkrácený o jednu chvilku. Myslím, doufám, že to nějak střihnu aspoň a že to bude dávat smysl, že mi to useklo aspoň dobrý části. A pozor, jdem se prát. Tak jo, teďka tady po mně budou chtít mačkání čudlíků do správné pasáže, ale trošku se bojím, že budu nervózní, takže mi to možná vypadne. Tak, jdem odlákat pozornost. Takže, incentive codex command from one choice, jo. Budeme mačkat buď šipky, nebo znaky. Fuj. Snažit se, že to nepoplést. Co nejrychleji, samozřejmě. Nebude impressed, sakra, jeden překlik. A hlavně čím rychleji stojí, tím je to lepší, no. Uvidíme. Jej, a dostala jsem trofej 97. Hele, to se mi docela povedlo. Na poprvé docela dobrý, ale jsem trénovaná za co nemělo podobných věcí. Ale jedno jsem pomrvila, to jste viděli, že tam spadnou. Ale Queen Brahne, snad impressed, to bych musela dát 100 ze 100, jako. ale z toho je dobrý memečko. Že prostě jako... No, už nebudu. Možná bych mohla znova dělat to představení, dostala bych třeba víc peněz, ale pro mě to už bylo zbytečný. Dostala jsem trofej za potles. Ale z toho je to memečko, že hodně se dělá na královnu Británie, Velké Británie. Že prostě nebyla impressed, když udělala takový ksicht. Mám ráda. Ale chápu ty normální lidi. Tak, teď jsme zmlátili stráži a přelíkáme se do jejich brnění. Ono už je teďka půl druhý, mimochodem ráno, jo. Teď to toho budu litovat. Ale dneska to chci dodělat. Blank se stěžuje, že to je pěkně nechutný, to brnění. Vlhký boty. Má sušenky v kapsách. Balíček. Jo, tady máme oglopy. Teď to mám ztratil, chytal. To jsou takové jako mandelinky v podstatě, mi přijde. Tak, a jdeme do čedát princezně Garnet uspávací prostředek. A pro královnu taky něco má. Tak, zámek v Alexandrii. Už bych sebou měla hodit, nebudu to tady natahovat. A
možná se sem budu vracet. Chceme to stihnout předtím, než bude finále, takže jdeme po schodech nahoru, když to vypadalo jako schody dolů. A nebudu to tady procházet zbytečně, slibuju. Tak, teď pozor. Divně oblečená slečna, která prosí, aby ji pustil. Kouká se na její oblečej. Jinak Zidane je strašně děvkař, jo? Takže tady koketuje se slečnou. Nesetkali jsme se někdy předtím? Ne, neznám tě. Jo, musí zdrhat. Tak, to byla princezna Garnet, Zidane to poznal, tak a pozor, Zorn a Thorn. A nahoře Brahne. Jeden má správně slovo se, ta druhá má vždycky zamotaný jako ten. Zavte mě! Yoda. Hurry we must! To má slovo se tak Connor. V angličtině. V češtině vlastně. Vždycky se hádají a jsou to nohsledi Brahne. Musím jí nahlásit královně Brahne, že princezna zdrhla, myslím, že tohle se si snaží říct. Šup, jo, dohaduju se o cestě. Tak já jsem umazala ty koruptovaný totiž teďka faily a zatím to vypadá, musím zaklepat, že to zatím jede. No to bylo docela dlouhý předchozí. Už přes hodinu určitě točím. Beatrice, Stanley nemá rád, protože Beatrice je vždycky ta, jako, ta lepší, ta šikovnější. Princezna Garnet je v nebezpečí. A je to drsňačka. Beatrice je hustěčka. To mám ráda. Brahne sleduje show, nemám ji rušit. Tekla z Royal, s královským přívěskem. A kapitán strážní. Steiner. Alias Bajaja. Taky pravák, 33. Budeme za chvilku skoro stejně starý. Oh my, to je prosetnutí. Ne, tohle z tu myšlenku trošku, ne, ještě to je daleko, za 2 roky až. Nemenajte Garnet. Ano, vaše veličenstvo, vždycky chodí, to je jak plechovka. Tak, Baja má pod, tyjo, Steiner má pod sebou. Úplně neschopný chlapy. A Beatrice má pod sebou polonahý ženský. Tak, nastoupili. Kde je vlastně z brých 6, jenom 2 nastoupili. Ty jo, to jsou týpci. Jsem se někdo všiml, že tam ten má nos jak zobák, ty jo.
Tady to je strašně zdlouhavá ta pasáž, no. Ono to chvilku trvá, já se chci dostat do jedné fáze, kterou bych to ráda zakončila. Ale ono to chvilku ještě potrvá. Běžíme dolů, tady nemá smysl to probíhat. Už tak jsem to natahovala dost vylíkem. Ale hezky, že jakoby každýho dostanete do ovládání. Ono se tam potom ty příběhové linky jakoby prolínají. Každou chvíli ovládáte, teda aspoň minimálně na začátku, někoho jiného. Někdo se připojí, odpojí, jo. Prostě je to takový... Tak, nebudem to zdržovat, já vím, kam mám jít, takže... Tak. Musíme sebou hodit. A najít princeznou. Tady aspoň si myslím, že vím, kam mám jít. Feel my fury. Tak se úplně nepamatuju, kam mám jít, ale myslím si, že... Tady došel tak možná na druhou stranu. Hledáme princeznu. Princeznu. Takhle si nějak představuju hlas. Princeznu. To z nějaký pohádky, a tady ty nedávali pozor. Takže mohla klidně zdržnout. To jsou vojáci a hradní stráž. Přímě nevím, kam jdu a co hledám. Snad to najdu někdy. Hej, tady to jako... Mně už se to motá potom celý další v části hry. Tak, jdeme nahoru, doufám, že jdem správně. Princezno! Už nemůže, to je schodu, co? Ohní chlape. Ty bláho. Ale už tam budem. A Verka ještě dělá, jakož něco dělá. Jo, šla jsem správně. Musí vytrvat, musíme najít princeznu, šup. Polevuj, Steinere. Tam mají nahání Zidane. Nebojte se, princezno, váš rytíř přichází. Tak Garnet zdrhá. Je to má výborná animačka. Tadadada. Tady ještě jak nebyly hlasy a dubbing, tak to taky mělo něco do sebe. Právě by vtipná slovka. Tak stejně tam byl jakoby vykreslený, jako sice dobrosrdečný, ale nešikovný rytíř. Tak kam zdrhla princezna? Tady je! Utíká. My taky utíkáme. Zidane, ale už se zvedej. Mám se tady podívat. Že nejsem si úplně jistá, že ještě někdy budu mít příležitost se sem dostat, ale jako asi by tam neměl dávat nic, co bych postrádala. Mohla by se rozeběhnout, ale to neudělám. Jojo, Ruby, tebe já znám.
nějaká jarečka. Hraje Cornelie. Tak, ňaplají. Ale stěžuje si úplně zbytečně ruby. Bucking Bronco. A ruby, tyjo. Ruby. Tak. Jestli pracuju na tyhle divadelní lodi. Přišla na to. Jak asi se podezříváš, pravda je, že jsem princezna Garnet z Alexandrie. Následně teda Alexandros, následkyně trůnu Alexandrie. A má prosbu. Přeju si být unesená. Hned teď. Princezna Deste, prosím. Jdou pro mě. Aha, tak tohle se děje. Nech to na mě. Takže my jí jdeme unést a ona se nechává unést, nebo respektive chce být unesena. Utíká z domova. Vaše výsosti. Udělám se v mých silách, abych vás unesla. Takový děštější, ale fajn. Pohádkový. Mám ráda tohle fajnolko. A už tady za náma Bajaja. Já mu vás budu říkat po Bajaja. Sakra. Tak. Jdeme pro princeznu. Bude další souboj. A tentokrát už jako na vážno. Když prohrajeme, jak to bude průšvih. Tak. Otevři se za mé tajný unikový východ. Ale že ho za sebou moc nezamaskovali. Zaseknul se. A proč pak se zase zaseknul? Teď už vidíte ten, tu pásku přes půl kouče. Jaký fotbalí, tyjo. Musí zdrhat, ale jako Zidane se bude snažit tak mýma těma lacnýma valícíma řečma a technikama. Co jdem teďka dělat? No asi budeme už zdrhat tudy. Ajajaj, dohnal nás. Přišel jsem vás zachránit, princezno. Co? Tři proti jednomu. Nechte princeznu nám. Nechte princeznu nás. Tak jo. Jdem na to. Tohle to už je bojová hudba. Oh, vrací mi to vzpomínky. Nostalgický den dneska. Teď steel note. Tak, a teď už můžeme otočit. Možná bych měla dát, ale... Potion synovi, ať mi tady neumře. A tady ten útočí, šup. Útok. Jde
Vidíte, jak se pomalinku nabíhají ty. Já vlastně můžu dělat... A tady jsem to zmáčkala, tak jako by všichni asi utočí automaticky. Já to úplně mačkat nechci, ale můžu teda dát, že R2, když to dám, tak všichni budou utočit automaticky. Což potom později, asi když budete chtít jenom tak jako expit, grindit, tak je to varianta, no. Prostě se vybavíte a budete to hlídat a ty boje budou bíhat sami, no. Nikdy se nezdám. Opožívá své sword arty. Sword skilly. Sundal ze mě. Brnění je tady hromada odlupů. A teď utíkáme. Tady se zakončuje hra. To je fakt docela pomalinký na začátku. Respektive do té fáze, co jsem chtěla ukázat, že ono ještě teďka pořádně nevidíte, o čem to je, jak třeba funguje učení se skillů a podobně. Že to je taková jakby chabá ukázka, ale... Já to jakoby přeskáču. Je to prostě stále součástí hry divadelní. Jo, a prostě Cornelia si je zamilovaná do obyčejného člověka, tady Markuse, jakože. Nebo jak se jmenuje tady. Tak, co teďka? Můžeme jít někam dál? Tak, a jdeme na pódium. Velké finále. Improvizujme. Šup. Cornelie. Markus je milenec Cornelie. Ona improvizuje. Královi měl dát požehnání. Nikdy. Ten stane, jak tam stojí. A to nedovolím. Takže Cornelia se vezme nikoho jiného než tohohle muže. Prince Schneidera. To tak, prince Schneidere? Perem. No, oni chtějí provdat za bohatýho a ona je zavlovaná do chudýho Markuse. Takže to není úplně jako Romeo a Julie, je to ještě méně zajímavý. Tak, Markus chtěl zabít krále a pomstit se na svou rodinu. A ona samozřejmě, protože to je jeho dcera, tak zastoupila cestu. Prostě má samozřejmě ráda i svého otce a on probod. Tak. Steiner tomu věří, že se to stalo. Ušetři mého Markuse, jako kdyby měl poslouchat v tuhle chvíli, když jí zabil. To je dráma, to je tragédie. Proč jsem si myslela, že to je Romeo a Julie? Protože to byla tragédie, ale to je o něčem úplně jiném. Jo, a taky se zabije. Takže v podstatě něco jako Romeo a Julie. Jenom na jiném principu. A brána je z toho úplně vykolejená. Pláče, až se jí, jo. Cecíky.
bobřichou a ty plandy. Proč musela zemřít? Vůbec nepozná svou dceru. Tak, a teď kde může být Garnet? Tak, i Vivi je z toho celý smutný. A už nás nahání stráže. Ale viděli jsme to až do konce, takže ajajajajaj. Vyzdrhej. Ta hudba je epická. Odpust mi, princezno! A Vivi zdrhá na loď taky. Další stráže. Přeskakuju přes Garnet. Tak a nechoďte někam blíž a teď pozor. Používá magii Fire. A už se to nepovedlo. Schodila za sebe pláštěnku a je na čase zdrhat. I s pendantem. Stenere, už mě nepronásleduj. Čekáme vaše příkazy. Pořádkový výko, teda děcko, ale vlastně. Něco zakopnul. Tak, čeká mě další souboj. A já už bych to fakt měla zkrátit, už budu 2 hodiny ráno. Ráno toho budu litovat a teďka jako 2hodinová ukázka. Jakože really? Ne. Tak, točíme na zdrhnou, jo? Steinera. Hodně rychle zdrhli teda. Použijeme Fire na Steinera, ten z toho bude úplně uvytržením. Voda může... Prohodím, počkej ještě. Potřeba stílnout něco. Pojď. Zida ne. Aha, Zida neumí to. Zida neumí... neumí stílovat teďka. Ne, to nebylo úplně dobrý. Drhneš? Přijde pozdě na rande. To nějaký rychlejší si pamatuju, já jsem měla pocit, že jsem se s ním musela mlátit. Ale teď to bylo nějaký easy. No nic. Jsme připraveni zdrhnout. Honem, honem. Další videosekvence. Divadelní loď mizí ze scény. Samozřejmě se tomu brach nesnaží zabránit, takže nám úplně roztříská tu krásnou loď. Dělo. Monster bomba. Si znáte z mých finalek. A jdeme bojovat. Zase. Proto si to pamatuju další, protože těch bojů je víc a víc a víc a víc a víc a víc. Takže Zidane, v prvé řadě. Neumíš ty nic jiného? Tak. Já na toho stejně nemůžu útočit úplně. A pojď. Stejně se nemůžeme Black Magic. Hlavně se trefit do toho správného, že tam toho ještě bych vychýlovala spíš. A na bombu útočit nemůžu. Ta detonuje tak či tak. Stejně za tebou.
Že on si myslí, že se ho snažíme oklamat, že se jako otočí a my ho připadneme, ale my to myslíme dobře. Stejte se! A ta bomba roste a roste a roste a roste až... Protože nemohli otočit tu bombu, ale kdybychom jako místo na něj se rozběhli na tu bombu, tak to asi bylo pochy. It's a bomb, to bomba. Šup. Šup. Má smysl teďka zdržovat. A pať. Já bych chtěla ukázat ještě jednu věc, jednu pasáž. Abych to mohla pěkně zakončit. Tak, konečně jsi si všimnul té bomby. Pak už budu moct jít spát. Vrhne nadšené. Stejně jako na začátku hry. Až na to, že loď to zvládla a zdrhá. Teda zdrhá. Aspoň minimálně odlítá pryč z Alexandrie. Jen tak ji nedostanou. Tak teď už není tak nadšená. Ale samozřejmě pořádný škody způsobila bomba. Kárnice se prlítá, jo, tam to je teplá. Tak úžasná scéna. A teďka to začne. Teďka samozřejmě... tady to by se dalo považovat za úvod Final Fantasy 9, který je pomalejší, protože než se opravdu něco skutečně stane, tak se tam odvíjí hodně příběhu. Ale tak jako chápete. Tantalus přijel na divadelní lodi, aby odehrál představení pod záminkou, teda pod záminkou představení chtěli ukrást, nebo unést, ne ukrást, unést princeznu Garnet, která shodou okolností čekala na příjezd právě Tantalusu, aby se pokusila utéct. Vzala si ten královský klenot a zdrhla. My teďka přistáváme v temném lese, poblíž Alexandrie teda přistáváme. Havarujeme, bouráme, pořád se tady začervenalo. Tak, Praha ne úplně vsteky bez sebe. Jo. Nevěří, že by udělala takovou věc, že už možná není taková tam malá bezmocná holka. Je náš experiment připraven? Jasně, připraven. Třeba jí naživu. Přinešte mi zpátky. Tak jako chtěla jí naživu, ale vystřelila bombu. Jo, to nejles. Výborný, výborný. Teďka ale přemýšlím, jak daleko se musím dostat, abych... Jo. Scéna. Zničená loď. Tady jsem expila strašně dlouho, jsem tam obíhala, abych co nejvíc naexpila a už jsem si to užívala, bylo to super. Tak. Všichni to tak nějak přežili, ale loď mají úplně na cimpr-campr. Jo. Ještě slyšel syna, že to nikdy nikdo nezvládl z toho lesa živej. Jo, všude to hoří. Musíme to dostat pod kontrolu, ten oheň. Dostat odsaď zraněný a všechno prostě zdrháme. Zbraně, předměty, všechno, co můžeme použít, tak ven. Tak. Ty mugo. Tak se jí se válí ty z kapely. Kdy vynáší zranění. Nemůžu najít Garnet, myslíš si, že zmáškla pod lodí. Říp ji uneseme, pak ji zabijeme, výborný. Rezident zdrhá a jde najít Garnet. Tak, Active Time Event. Tak, Active Time Event alias 8. Co se musím teďka zmáčknout? Jo. To je v podstatě, že vidíte, co se děje někde
co se děje ve stejném čase na jiném místě. A když se to děje, tak to musíte zmášnout, takový prostě, jak se přesilovat mezi postavama. The Forest Keeper. Teď se dozvíme, kde je Garnet s Vivíkem. Přežili to, ale jsou samozřejmě úplně v jiné části lesa a něco na ně jde. Něco na ně jde, nějaké monstrum. Takže on to viděl, Zidane, ale tam nemůžeme, tam hoří. Já musím jít hledat venku, tady jsou chudáci. Trumpeťák. A cymbalista. A já mám tady Moogla, u kterého se můžu uložit a tady u něj to budu i končit, ale čekejte, Mosko. On chce jenom mail, on nemá nic pro mě. Já to tady savenu. Ale to neznamená, že ještě teďka ukončím to, protože chci vám ukázat, jestli to půjde. Jak se tady učí nový skill, ale nevím, jestli to naučí teďka nebo ne. Upřímně. Podíváme se na meníčko. Je to meníčko. Tak, menu, konečně jsem se dostala do menu. Zidane level 1, což je zvláštní. HPčka, MPčka, samozřejmě HPčka životy, MPčka na používání skillů, případně magie. 18 těch bodů, to jsou pasivní schopnosti, které si vybavujeme. Takže my se naučíme nějakou schopnost, ale aby jsme ji měli aktivovanou, tak ještě musíme využít právě tady těch kamenů, který se zvyšují s levelem. Takže čím vyšší jste level, tím víc můžete použít kamenů. Předměty jsou jasný, schopnosti teda momentálně žádný nemám, jelikož jsem level 1, umím utíkat, drhat z bitvy. Equip, tak, to je to, co jsem vám chtěla ukázat, jenom jakoby už na ten závěr. Tady vidíte equip a tady Final Fantasy 9 měla zvláštní a fakt jako i dobrý způsob učení se nových schopností a to, že se učila z výbavy. Když jste měli výbavu na sobě, tak v momentě, kdy jste bojovali a získávali XP, zkušenostní body, tak vám vlastně šly do té výbavy a ta výbava se, jakoby, nebo ty schopnosti ve výbavě se expily. Tím, že jste se kompletně naučili, tak jste je měli už na pořád. Ale v momentě, kdy jste to neměli doučený a třeba jste tu výbavu změnili, třeba, že jste dostali lepší meč nebo něco takového a v tu chvíli jste to změnili, tak už jste se to naučili samozřejmě a nemohli jste ji používat. Pokud jste se to stihli naučit, tady ty aktivní skilly, ty můžete použít už do Alleluja, ty vlastně používáte při tom manu, když, nebo tu, ty MPčky, když střeláte. Potom máte tady ty pasivky, které si musíte naučit a zároveň vybavit. A nebo je můžete používat do té doby, jako ve chvíli, kdy nosíte tu věc vybavenou. Takže já kdybych to změnila, tak už to třeba nemám. Takže tady se učím flíčko, tady to bohužel není pro mě, když je to šedivý, tak to není pro moji skupinu. Tady byly postavy rozdělené ještě do jednotlivých klas a opravdu Zidane byl zlodějíček, takže měl spíš takový jako rychlý útoční věci z kradení a podobně, ale jakože by uměl koule v ohnivý házet, to samozřejmě ne. Tady když zdrhá, tak dostane peníze, ochraňuje holky, jo, protože mě takový děvkařek. A akcesorka tady zatím žádný nemám. A takhle to fungovalo a bylo to super, protože za prvé, když jste třeba ty schopnosti, teďka to není úplně vidět, ale mohli jste mít stejnou schopnost ve vícero věcech, ve vícero equipech, takže já nevím, třeba jak v hlavě, tak v armoru a učili jste se to dvojnásobně rychle. Zároveň třeba jste něco začali se učit, pak jste se přepli na něco lepšího, třeba lepší vývou, ale mohli jste se potom vrátit, když už jste byli třeba silnější a mohli se, a ty monstra jste dávali jednoduše, tak jste se mohli vrátit do expicito, jako doučit se tu schopnost, anebo se stávalo, že třeba v nějakým dalším jiným equipu zase ta schopnost bude, jo. Jenže jsou potom nějaké equipy, které byly fakt jakože super, jo, třeba já si pamatuju, že byly boty, myslím, že byly jako accessorko, byly boty, které dávaly takový automatický regen, a vím, že je obnocili všechny moje postavy. Všechny moje postavy chodily v těch samých botech, dokud se to nenaučili. Jo, byly tam potom nějaký prostě. Snažíte se nejdřív to prokombinovat tak, aby jste měli co nejvíc, co se spojí, aby se co nejrychleji naučil nějakou schopnost. Je tam hodně variant, jak se třeba to ulehčit, pokrátit, vymyslet to, aby to bylo prostě co nejoptimálnější a nejjednodušší potom na ty souboje. Každá postava má jinačí schopnosti většinou, jako samozřejmě některý se spojují, ale prostě do základu minimálně ty aktivní jsou jiný a já vám tady už víc nedokážu už ukázat, protože prostě mi to neumožňuje, že ta hra. Ability,
kteří nemám to? Jo, tady ty use, to byly ty aktivní a tady ty jsou ty pasivní, takhle je vyzbrojím. Mám momentálně celkem hodně, ale ono potom, čím víc budu mít skillů, tím samozřejmě víc budu muset přemýšlet, co se mi hodí a nehodí a hodně často prostě některé skilly ani nebudu používat, protože budou lepší ochrany proti silence, ochrany proti stunu, jo, prostě fakt to bylo promakaný a strašně mě to bavilo a tohle to si myslím, že byla jakoby nejlepší věc na té Final Fantasy 9 a to byl systém učení nových schopností. Jo, že to měli prostě vymyšlený, bylo to fajn, tak tady to je jasný, karty jsem vám ukazovala. No, ještě vám tak jako můžu ukázat souboj, jak by to teďka vypadalo, jo. Jsem ve zlém lese, už bych fakt měla končit, ale ještě jako jenom rychlosti. Tohle z ten Evil Forest jsem takhle běhala do kolečka, hodinu klidně, prostě, vždycky jsem se šla uložit. Po několika soubojích, když jsem si něco naučila. A dokud jsem se nenaučila všechny schopnosti, které mám v těch zbraních, tak jsem odsud neodešla. Říkejte mi blázen, klidně i horšíma slovama, ale prostě tohle to byla moje úchylka a takhle já jsem hrála finalka v dobách, kdy jsem měla ještě hromadu času, což už samozřejmě absolutně neplatí a dneska bych to takhle nehrála. Každou příšeru musím samozřejmě nejprve okrást, když nemůžu nic ukrást, tak to zkusím znovu. A budu to dělat do té doby, dokud prostě neporazím toho, nebo nejdřív neokradu goblina a pak ho neporazím. Jsem kontrolovat, jestli mi všechno točí. A potion, za toto stálo, jsem dostala víc na frak, než jsem si teďka tím dokázala vylečit. Mohla bych to vlastně zkrátit, že? Auto, no mi to moc neskrátí. Potom jsou prostě boty, které mají schopnosti, že máte zrychlení, že potom prostě rychlejc vám nabíhá ten bar dole. Zase úplně úžasný. Tak, XP dostávám a APčka. XP jsou normálně na základní level a APčka jsou ty, co vám XP skilly. Takže jsem dostala jeden bod. Jeden bod. Jo, jenom tak jako pro představu. Vám to ukážu, když se podívám na ten svůj equip. 1 ze 40. Protože to free mám jenom v téhle jedné výbavě. Takže skilly, co se učím, 1 ze 35, 1 ze 45, jakmile to jednou budu mít komplet naučený, tak už to budu mít nastálo. Do té doby musím mít na sebe vybavení, aby to fungovalo, ale to je všechno, co jsem vám vlastně chtěla ukázat. Protože teď už je to jenom o tom, že budu zachraňovat a bude se odvíjet příběh a budu se expit a bude všechno a je to super hra. Mrzí mě, že teďka se k ní nedostanu, ale prostě musíte chápat, že těch hry je strašně moc a vychází nové hry. A přestože tohle je fakt jedna z mých velmi oblíbených finalek, tak prostě musí jít opodál, musí zalíst někam a dokud nedohrává aspoň tu desítku, tak tady to vytahovat nebudu. Dejte mi vědět, jestli by vás případně zajímal vůbec let's play z téhle hry. Já bych chtěla mít, jak už jsem několikrát zmiňovala, let's play všech mých oblíbených finalek, to celkově finalek, ale to se k tomu asi úplně nedostane, to bych musela dělat úplně jiným způsobem všechno. Ale pokud by vás to zajímalo, jestli byste chtěli mít jako takhle ty příběhové části, aspoň ne ty grindovací nudný a no, to dodělávání, ale prostě jenom ten příběh, jestli by vás bavilo, že by to bylo někde zaznamenaný v Čechách. Každopádně, to je pro dnešek všechno. Je to asi hodně speciální ukázka, jelikož se obávám, že lížeme hranici 2 hodin. No, to jsem celá já, no. Nejdřív se nedokážu dokoupat k offline hraní a potom se od toho nedokážu odkoupat. Každopádně vám pro dnešek poděkuju za shlédnutí a zase někdy příště. Takhle se loučím o offline videí. Snad jich teďka bude přibude víc a doufám, že mě teda nebude zrazovat Averka, protože bych potřebovala v rámci adherního kalendáře, který jsem doufám někdy vysvětlila aspoň, protože jestli ne, tak tohle to zní teďka hodně blbě, tak budu potřebovat tu Averku. Chci dělat víc ukázek, nějaký zapomenutý let's play. Takže mějte se moc krásně. Díky za shlednutí, zase někdy příště.